Blanenští obyvatelé určitě znají ulici Zboroveckou a ví, jak vzácná je příležitost koupit tady dům. Poslední prodej tady byl v září v roce 2021. A nyní, po 3 letech, se na prodej objevuje dům číslo 47. Dům má dispozici 4+1 s garáží, 2 balkony, zahradou a je kompletně podsklepený. Skolaudován byl v roce 1970 a nabízí komfortní bydlení na skvělém místě. Zajímá vás tato nemovitost? Tak se na ní pojďte podívat. V prvním nadzemním podlaží máme vstupní halu, kuchyni s obývacím pokojem, balkonem a garáží. Druhé nadzemní podlaží disponuje ložnicí s balkonem, dvěma průchozími pokoji, a koupelnou. Vstup do zahrady s malebným zahradním domkem na jejím konci. Blansko je město plné kulturního a sportovního vyžití s koupalištěm a blízkostí přírody. Nenechte si ujít tuto jedinečnou nabídku. Neváhejte mě kontaktovat. Těším se na vás. A mějte se hezky.